Při poslechu hudby hraje akustika důležitou roli. A při práci se zvukem to platí dvojnásob. Podívejte se na jeden ze způsobů řešení. Při řešení akustiky prostoru je potřeba brát ohled na hluk vycházející z místnosti ven, dále hluk okolí, který je slyšet v místnosti a nakonec dozvuk vevnitř v místnosti. První dva případy se obvykle řeší už při návrhu a stavbě budov. My se dnes budeme zabývat pouze vnitřní akustikou. Teď jsem ve své budoucí pracovně, jak je slyšet akustika zatím nic moc. Uvidíme, co se s tím dá udělat. Energie zvukové vlny se při dopadu na překážku rozdělí na 3 složky. Část zvuku projde na druhou stranu, část bude na překážce pohlcena a část se odrazí. V místnosti tak vzniká dozvuk. Doba dozvuku má odpovídat způsobu využití prostoru. Optimálního dozvuku lze dosáhnout vhodným poměrem pohlcujících a odrazových ploch a prvků rozbíjejících zvukové vlny, jako je například knihovna. Aby akustické přizpůsobení fungovalo v celém slyšitelném spektru, je potřeba použít kombinaci různých materiálů a různě velkých ploch. V našem případě jsme pokryli stěny vrstvou speciální akustické textilní omítky, která pomáhá absorbovat především vyšší a částečně i střední kmitočty. Stěny místnosti mám upravené. Teď je na čase pověsit stropní panel. Stropní panely jsou vyrobeny tak, aby díky svým rozměrům, hmotnosti a tvrdosti byly účinné především na středních a částečně i nižších frekvencích. Nejhlubší kmitočty jsme se rozhodli zatím nijak speciálně neupravovat. Vycházíme z předpokladu, že rozměry místnosti v kombinaci se stavebními prvky a nábytkem tvoří podmínky, ve kterých nebude vznikat nepřiměřený basový dozvuk. Pro jistotu ale počítáme s možností budoucí instalace tzv. Basových pastí v rozích místnosti. Stropní panely jsou na svém místě, teď už chybí jen nábytek. Při práci se zvukem a při poslechu hudby je kromě akustiky místnosti dalším důležitým faktorem poloha posluchače vůči zdroji zvuku. Tomuto kritériu je podřízeno prostorové rozvržení budoucího pracoviště.
Bohužel počítač v dosahu ruky je příliš hlučný, proto jsme jej museli přemístit. Pracovna vyhovuje také nárokům pro příjemný poslech hudby. A na závěr malá rekapitulace. Takhle zněl prázdný pokoj. A takto zní hotová pracovna.